ukázat, že možná to, že tady jsme, je nás malinko a máme nějaký malý dopad, ale i to, jakým způsobem vy ovlivňujete své okolí, i když už to jsou jenom vaši kamarádi, jenom vaše rodina, vaši spolupracovníci, jakkoliv malinký kroužek, pokud na něho máte dobrý dopad, tak děláte změnu ve světě. A děláte změnu ve světě a pomáháte světu být další den o něco lepší.